Toto je multifunkční židlička jamy pro krmení i pro hry. Velká pomoc pro mámy, které vědí, jak dlouho trvá, než se malé dítě nají. Když odsuneme tác, snadno dítě na židličku posadíme. Tři úrovně regulace umožňují nastavit tác přesně podle potřeby dítěte. Jsme připraveni na oběd. Tác je tak velký, že k jídlu můžeme pozvat i svého oblíbeného přítele. Pokud při obědě uteče jídlo z talíře, snadno horní desku tácu sejmeme a umyjeme. Nastavitelná podložka je základem. Bez ní se nohy unaví. Aby dítě mohlo pohodlně odpočívat, můžeme sklopit opěradlo sedadla. Sedadlo je prostorné, dítě má zde spoustu místa. Polstrování sedadla je měkké a příjemné na dotek. Je vyrobeno z ekokůže vysoké kvality. Polstrování se snadno čistí. Židlička má až 7 úrovní výšky, dá se tedy přizpůsobit ke každému stolu. Židlička jamy je také ideálním místem pro hraní. Máme v domě malého akrobata? Můžeme být klidní. Konstrukce je velmi stabilní díky protiskluzovým podložkám na předních nohách. Před vyklouznutím sedátka dítě chrání blokáda mezi nohama. No a samozřejmě 5-bodové bezpečnostní pásy. Když dítě povyroste, židlička jamy se tomu přizpůsobí. Pásy v polstrování můžeme přepnout na vyšší úroveň. Tác je možné velmi snadno nasadit a sejmout. Pokud ho nepoužíváme, můžeme ho zavěsit na zadní nohy. A když chceme židličku odstavit, složíme vertikální nohy, židlička tak zabere méně místa a uložíme ji. Díky gumovým kolečkům se snadno dá převážet a neničí podlahu. Tak co? Budeme dnes snídat na terase?